Zůstal jsem se svými spolužáky přes noc ve své střední škole. Nikdo z nás nikdy předtím nezůstal v budově po 15. hodině, takže jsme neměli žádnou možnost, jak zjistit, co se děje v naší škole po uzavření budovy. Jednoho dne jsme se proto rozhodli, že společně strávíme noc ve škole, i když budeme riskovat, že nás chytne někdo z bezpečnostní služby. Rozhodli jsme se, že se schováme za skříň v tělocvičně. Potom, co nám skončila 7. vyučovací hodina a zůstali jsme tam, dokud všichni neodešli domů a budova nebyla uzavřena. Nikdo totiž nečeká, že děti budou dobrovolně trávit celou noc ve škole. A tak nikoho ani nenapadlo zkontrolovat prostor tělocvičny. Náš nápad se skříní a tělocvičnou fungoval naprosto skvěle. Jakmile budova potemněla, vydali jsme se všichni na průzkum. Procházka po nočních chodbách naší školy byla více než divná. Chodby byly temné a panovala v nich téměř úplná tma. Svůj díl na tom měla i chybějící okna. Což je něco, co často vede k vtipům, že studenti se ve škole cítí jako ve vězení. Bylo nás celkem 15 a všichni jsme patřili do stejné třídy. Takže jsme se rozhodli začít v naší třídě, protože jsme všichni opravdu nenáviděli našeho třídního učitele. Všichni jsme se v učebně biologie dali do psaní hloupých zpráv na tabuli a aranžovali postavy kostlivců do legračních kreací. Povětšinou to proběhlo v tichosti, ale přesto jsme se nevyhnuli několika chichotání. V jednu chvíli se ovšem za mnou ozvalo hlasité praskání, které mě přimělo prudce se otočit za zdrojem zvuku. Po malé chvilce jsem zjistil, že zvuk přicházel z interkomu. První myšlenka, která mě v té chvíli napadla, byla, že tady je s námi ještě někdo. Když jsem to řekl ostatním, nikdo mi neodpověděl a všichni mlčky poslouchali, jak se z reproduktoru ozval ženský hlas. Vítej, vážený návštěvníku. Hlas mluvil veselým tónem, ale bylo v něm něco hrozivé. Interkom sice mohl pozměnit hlas, takže mohl znít jinak než ve skutečnosti. Ale z nějakého důvodu mi z toho přeběhl mráz po zádech. Zatímco jsem prožíval tyto myšlenky, žena pokračovala. Už je to poměrně dlouho, co jsme zde měli možnost přivítat studenty po vyučovacích hodinách. Doufám, že jste všichni připraveni na společně strávené hodiny. Všichni jsme ve třídě stáli jako přimražení a vyměňovali si zmatené pohledy. Nikdo ten ženský hlas nepoznával. Moje jméno je Maureen Blakely. Jsem zdejší ředitelka a jsem zde, abych vás všech provedla touto nocí. Kluci, pojďme odsud, řekl jeden z mých přátel a couval ke dveřím. Pravděpodobně to jsou nějací dospělí a jen si z nás dělají srandu a snaží se nás vyděsit. Otočil se, aby otevřel dveře a odešel. Ale neviditelná síla mu je vytrhla ze sevření a prudce je přibouchla. Další z mých přátel vyděšeně vykřikl: Nemůžete opustit místnost, dokud neuslyšíte pravidla, pronesla Maureen pomalu. Nyní vám je přečtu. Jejich kopií můžete později najít v átriu. Pravidla si pozorně vyslechněte
a řiďte se jimi až do svítání. Zavrtěl jsem hlavou a pomyslel si, že je to hloupost. Přešel jsem místnost k jednomu malému oknu. Viděl jsem v něm svůj odraz. Venku byla tma jako v pytli, ale když jsem se k němu přiblížil a začal jsem ho otevírat postranní klikou, s úmyslem jej otevřít, vylézt ven a zamířit domů, byl jsem odhozen zpátky. Dopadl jsem na záda a vyrazil jsem si dech. Zakašlal jsem a lapal jsem po vzduchu. V zápětí jsem byl vytažen na nohy a strčen za stůl, jako by mě někdo chytil a přitlačil mě na něj. Ale nikdo mě nedržel. Všichni moji přátelé stáli a křičeli. Následně je neznámá síla, stejně jako mě, popadla, natlačila na židli a donutila je sednout. Najednou jsem byl úplně paralyzován. Nemohl jsem se hýbat, mohl jsem jen dívat se přímo před sebe a sotva jsem byl schopen dýchat. Z reproduktoru se opět ozval ten hlas. Máme tady docela ambiciózní skupinu. Nemusíte se bát. Jen vás požádám, abyste všichni zůstali sticha a pozorní. Tato pravidla pro vás budou velmi zásadní. Na začátku vás upozorním, že je aktuálně 22:50. Což znamená, že přesně za 10 minut budete muset začít dodržovat pravidla, kterými se následně musíte řídit do zítřka 7:00. Všichni zůstáváme ticho a nemůžeme se pohnout. Zatímco žena čte pravidla přes interkom a její hlas zůstává mrazivě šťastný po celou tu dobu. Pravidlo číslo 1 je spíše varování. Vězte, že ve škole nebudete dnes večer sami a budete pod dohledem noční služby, která je mnohem přísnější než učitelé, které znáte a vypadá opravdu velmi odlišně. Snažte se proto zůstat naživu, což můžete učinit opětovným dodržováním pravidla číslo 2. Pravidlo číslo 2. Dejte si pozor na to, co vás pronásleduje. Nezastaví se, dokud nevyjde slunce, nebo dokud vás všechny nenajde. Proto nezůstávejte v žádné místnosti ani na chodbě déle než 13 minut. Takže spánek bohužel nepřipadá v úvahu. Také je nejlepší cestovat sám a vyhnout se upoutání jeho pozornosti. Pravidlo číslo 3. Pokud se ocitnete na chodbě, která vede do hudební místnosti, všimněte si, že světla jsou zhasnutá. Nerozsvěcujte je. Pokud z hudební místnosti přichází hlasitá hudba, můžete se volně pohybovat po chodbě. Pokud se hudba zastaví, stůjte bez hnutí a zadržte dech. Učitel noční hudby uslyší i ty nejmenší zvuky, které budete vydávat. Jakmile se hudba znovu zapne, můžete se opět volně pohybovat, protože vás neuslyší. Pravidlo číslo 4. Doporučuji vám vyhýbat se jakýmkoliv zrcadlům. Pokud se do některého z nich podíváte, pohled na to, jak vypadáte v našem světě, může být zarážející. Pravidlo číslo 5. Přestože budete chtít opustit budovu,
Nedoporučuji vám to. Pokud opravdu otevřete únikové dveře, zjistíte, že se díváte do chodby, ve které stojíte. A díváte se sami na sebe, jak zezadu otevíráte dveře. Jakmile vstoupíte do této smyčky, nemůžete z ní uniknout. Pravidlo číslo 6. Pro ty z vás, kteří používají mužské toalety, prosím, zdržte se používání pisoáru. Noční uklízeči mají obzvláště ostré drápy a je o nich známo, že je velmi rádi používají. Pokud chcete odejít v jednom kuse, použijte standardní toalety. Pravidlo číslo 7. Pokud toužíte po půlnočním občerstvení, budete více než vítání v jídelně, kde ještě před vstupem ucítíte vůni bytosti, která má na starosti noční oběd, daleko před tím, než ji uvidíte. Zápach, který ucítíte, pravděpodobně zažene váš hlad. Pokud si to přesto nerozmyslíte a vejdete do jídelny, jakmile budete uvnitř, pravděpodobně uslyšíte šeptání spolu se vzdálenými dusivými zvuky. Na stolech se mohou objevit mísy naplněné vnitřnostmi rozličného původu. U bytosti stojící u výdeje jídla si můžete vybrat ze dvou možností. Talíře ovoce a sekané. Vezměte si ovoce a nejeste sekanou. Opravdu nechcete vědět, odkud maso pochází. Viz pravidlo číslo 6. Pravidlo číslo 8. V jednu ráno dojde k uzamykacímu protokolu. Z reproduktoru uslyšíte můj hlas. Co nejdříve najděte nejbližší učebnu, která je prázdná. Zamkněte za sebou dveře, zhasněte světla, pokud jsou rozsvícená, a schovejte se v rohu, stejně jako byste to udělali při normálním uzamčení. Pak uslyšíte prudké bouchání na dveře, společně s prosbami, abyste je otevřeli. Můžete také zaslechnout hlas svého spolužáka, který prosí, abyste jej pustili dovnitř. Nenechte se ale oklamat a neotvírejte dveře do 1:11, i když zvuk ustane dříve. Pravidlo číslo 9. Od 2:34 do 2:58 jsou učitelé na lovu. Jedna místnost v budově je bezpečná a je to šatna školníka v prvním patře. Je to poměrně těsný prostor, takže se dovnitř vejde pouze pár studentů. Musíte se sami rozhodnout, kdo z vás se tam schová. Doporučuji vám, aby se tam schovali nejméně sportovně zdatní studenti. Ti z vás, kteří vynikají v běhu, mají větší šanci uniknout. Pravidlo číslo 10. Pokud se rozhodnete vstoupit do tělocvičny, kdykoliv tam můžete potkat učitele nočního tělocviku. Pokud ho na první pohled neuvidíte, má tendenci lézt po stropech a neustále se usmívá. Nemůže ale mluvit kvůli délce jeho zubů, takže nebudete muset nic říkat. Pouze se ujistěte, že se vždy budete usmívat, když jste v jeho přítomnosti. Pravidlo číslo 11. Poslední pravidlo. V poslední hodině, tedy od 6:00 do 7:00,
Budu jediným zaměstnancem, který bude stále přítomen ve škole. Všechna světla zhasnou a já začnu každého z vás hledat. Vždy se mi v tuto hodinu stane něco podivného. Nikdy si nepamatuji nic, kromě toho, že jsem se probudila s kostmi uvízlými v zubech a krev mi kapala z mé brady. Bylo mi ale řečeno, že je mě možné slyšet, pokud se blíží. Praskání mých kostí při pohybu bude stačit k tomu, aby vás varovalo, že jsem na blízku. Pokud mě uslyšíte, zavřete oči. Ucítíte můj dech na své kůži a uslyšíte, jak mi praskají klouby. Pokud oči neotevřete, dokud neodejdu, budete v pořádku. A to by bylo vše. Přeji hodně štěstí všem studentům. Interkom tiše cvak. A já se můžu opět pohnout. Nikdo ze třídy nevydá ani hlásku, když všichni sledujeme, jak na nástěnných hodinách naskočí 11:00.